kuličky. Příští zastávka. Autobusové nádraží Spolková. Autobusové nádraží Spolková. Příští zastávka Marie Sklodovské. Žádáme cestující, aby svým jednáním a chováním neporušovali přepravní řád dopravce. Upozorňujeme na možnost vyloučení z přepravy nebo přivolání hlídky policie. Náměstí Osvobození. Osvobození. Příští zastávka obchod.
obchodní, přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Příští zastávka Karlovo náměstí. Náměstí. Příští zastávka Dukelská. Příští zastávka Pražská.
Vybychova. Nové výstaviště. Nové výstaviště. Příští zastávka. Mezinárodní letiště. Konečná zastávka. Letiště. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Mezinárodní letiště.